Ukážeme si proporcionální změnu velikosti snímku, tedy jak se současně mění šířka i výška obrázku. V informacích o snímku si všimneme původní velikosti. Ta je nevhodná například, když připojujeme snímek jako přílohu k mailu nebo při tvoření obrázkového katalogu s miniaturami snímku. Změnu velikosti budeme provádět ve verzi Express. Snímek otevřeme obvyklým způsobem z počítače. Z menu nastavení Adjustment vybereme Změnit velikost, Resize. Ve volbě Zachovat proporce, Keep Proportions, musíme vidět římskou jedničku. Při přepsání hodnoty šířky nebo výšky se druhá hodnota automaticky přepočítává. Obrázek tak bude mít zachované proporce. Odvolání změny velikosti provedeme volbou Undo v pravém horním rohu plochy. Nyní provedeme změnu velikosti snímku, ale ve volbě Zachovat proporce, tedy Keep Proportions, bude 0. Všimněte si, že přepíšeme hodnotu šířky nebo výšky, ale druhá hodnota se přitom nemění. Po potvrzení Apply bude obrázek proporcionálně deformovaný. Odvolání změny velikosti provedeme volbou Undo v pravém horním rohu plochy. Nastavíme definitivně proporcionální změny a zvolíme velikost snímku. Po potvrzení Apply uložíme snímek obvyklým způsobem. Ukážeme si, jak složíme dva snímky jako vrstvy, kdy u jedné z nich budeme nastavovat průhlednost. První snímek otevřeme v PixLR ve verzi Express obvyklým způsobem z počítače. Druhý snímek uložený v našem adresáři otevřeme postupně z nastavení, tedy Adjustment, a volbou Přidat obrázek, tedy Add Image. Druhým obrázkem jako vrstvou překryjeme celý první obrázek. Upravíme neprůhlednost, opacity a hodnota 100 na tažítku znamená neprůhlednost vrstvy. Snížením této hodnoty tažítkem vrstvu zprůhledňujeme. Provedené úpravy, tedy spojení obou vrstev do jednoho obrázku, potvrdíme Apply. Nyní zkusíme udělat ze snímku čtvercový ořez. Z nastavení Adjustment vybereme ořez, tedy Crop, a v tomto nastavení zvolíme poměr stran ořezu 1:1. Tahem za okraj mřížky upravíme její konečnou velikost a polohu. Provedené úpravy ořezu potvrdíme Apply. Ukážeme si přidání vzhledu diapozitivu. Je to zase přidání obrazové vrstvy. Všimněte si, jak se přidávaná obrazová vrstva pootočí ve směru nebo proti směru hodinových ručiček a také jak se prochází mezi vybíranými vzhledy. Potvrzení výběru je pro nás už známým potvrzením Apply.
přidávání různých rámců diapozitivů z nabídky Border a jejich otáčení nebo procházení mezi nimi si ještě několikrát zopakujeme. Na stejném snímku si ukážeme přidávání jiných vrstev, kterými měníme pochopitelně vzhled snímku. Zkusíme snímek upravit tak, aby měl vzhled staré fotografie, pořízené se zaprášeným objektivem nebo znečistěným negativním materiálem. Z nabídky okraj Border vybereme základní volbu Default a volíme špinavý snímek Dirt. Intenzitu zobrazení zašpinění nastavíme tažítkem Amount. Zvolené úpravy potvrdíme Apply. Potvrzené úpravy ale můžeme také odvolat volbou Undo v pravém horním rohu plochy. Nejrůznější barevné efekty, které na snímek můžeme použít, najdeme v menu Effect. Jednotlivé efekty si postupně vyzkoušíme a pokud nebudeme spokojeni, zrušíme je volbou Cancel. Takto si projdeme více efektů. Efekt je barevná vrstva a její intenzitu opět ovládáme tažítkem Amount.